To, co pro tělo znamenají tepny a žíly, je pro město dopravní infrastruktura. Co se za poslední rok změnilo, co se děje aktuálně a co nás čeká, shrnula starostka města. Já bych to ale rozdělila do dvou oblastí. Jednak je to železnice a tam jsme, myslím, dosáhli už nějakých konkrétních výsledků. V loňském roce byla otevřena železniční zastávka v návaznosti z Via Ližbice, s podjezdem Via Ližbice. Výrazným způsobem ovlivnila i dopravu v centru města. Navíc díky železniční zastávce a podjezdu Via Ližbice představa do budoucna je taková propojit náměstí TGM se sídlištěm Sosna, což by zase mělo výrazný dopad na dopravu ve městě Třinci. Pak je to autobusové stanoviště. Myslím, že řadu let hyzdilo města Třince nejenom samotné autobusové stanoviště, ale i podchod směřující do třineckých železáren. A díky spolupráci města a železáren se nám postupně podařilo autobusové stanoviště i s tímto podchodem zvelebit a zmodernizovat, zrekonstruovat. Nádraží jsme ve stavu, kdy čekáme, kdy bude ukončené výběrové řízení. Bude další jednání v Praze na Českých dráhách a věříme, že to už bude jedno z posledních jednání, tak, aby byl vybrán zhotovitel a v průběhu letních prázdnin začala samotná rekonstrukce stávajícího nádraží, abychom i ze strany Českého Těšína měli důstojný vjezd do našeho města. Ta rekonstrukce se týká nejenom samotné budovy, objektu Českých dráh a prvního nástupiště, ale i přednádražního prostoru, kde by měl do budoucna být i dostatek parkovacích míst. Takže teď jediné si přejeme, aby se neskomplikovalo výběrové řízení a začala samotná rekonstrukce. No to nejdůležitější, co teď probíhá v našem městě, je rekonstrukce tří páteřních komunikací, to znamená Jablunkovská, 1. máje a Frýdecká. Jablunkovská a 1. máje je v režii Moravskoslezského kraje, co se týče financování povrchu těchto dvou komunikací. Zhotovitelem je firma Eurovia. No a obruby, dále chodníky, veřejné osvětlení a cyklopruhy jsou zase v režii města Třince. Co se týče samotné Frýdecké, tak tam opět povrch je v režii Moravskoslezského kraje vozovky. Co se týče obrub, chodníku, veřejného osvětlení, cyklopruhu, opět je v režii města Třince. Nebylo jednoduché skoordinovat tady tyto práce, jednak více zhotovitelů, jednak více investorů, tak, aby to co nejméně zasáhlo do života města Třince. Myslím, že zatím samotná rekonstrukce má hladký průběh. Dobrá zpráva je, že 3. srpna bude vše hotovo. Zmiňovala jsem se o cyklopruzích, protože bychom si přáli, aby více občané využívali právě cyklodopravy v našem městě, což má dopad samozřejmě i na životní prostředí. Do konce července by měly být uvedeny do provozu cyklopruhy na ulici Jablunkovské a 1. máje, pokud se nám podaří bez zádrhelu vysoutěžit tyto činnosti. A co se týče ulice Frýdecké, tak cyklopruhy by měly být hotovy do konce srpna. Nemyslíme jenom na ty páteřní komunikace, ale jedná se i komunikace další. V okrajových částech města snažíme se rekonstruovat, opravovat i vlastně díky penězům, které nám zůstaly, díky zimě, která byla letos velmi, velmi příznivá pro naše komunikace, ale kromě toho jdeme do rekonstrukcí například ulice Štefánikova, která byla velmi lidmi už očekávaná, ale například v průběhu prázdnin to bude rekonstrukce ulice Komenského, která to potřebuje jako sůl, ale nechtěli jsme stavět souběžně nebo rekonstruovat souběžně z rekonstrukcí páteřní komunikace. Navíc tam chodí hodně žáků, studentů. To znamená, zvolili jsme letní měsíce. Z regionálního hlediska je asi nejdůležitější chystanou stavbou přeložka silnice 111, neboli obchvat Třince. Čekáme na zveřejnění zhotovitele úseku Oldřichovice-Bystřice. Pakliže by nedošlo k žádnému odvolání, tak během 3 týdnů by mělo dojít i k podpisu smlouvy s ředitelstvím silnic a dálnic a na přelomu července-srpna by měly započít samotné práce. Co se týče úseku Něbory-Oldřichovice,
Tam ještě běží výběrové řízení, to znamená je v řešení. A co se týče úseku Třanovice Nibory, tam je situace taková, že běží výkupy pozemku. Ve chvíli, kdy bude podepsána smlouva se zhotovitelem ze strany ředitelství silnic a dálnic, tak jsme dohodnuti, že svoláme veřejné jednání, aby ti, kterých se to bezprostředně týká, to znamená ti, kteří bydlí v těsné blízkosti nové přeložky 1.11, anebo se to týká jejich pozemku, tak budou moci přijít na toto setkání, ptát se, jak to bude z, například s příjezdovými komunikacemi, podobu stavby a tak dál. To znamená, dohodli jsme se, že bude i za ředitelství silnic a dálnic jmenován styčný důstojník, takzvaný, na kterého se budou například vlastníci pozemku a další obracet s konkrétními dotazy. Takže i tady nadále počítám s tím, že budeme napomocni i při samotné realizaci.